Ne, dobře. Dobrý. Takže ještě jednou všem a pojďme se tedy pustit do toho webináře. Tak jak jsem začala, já bych to rozdělila na takové tři části. Protože ve chvíli, kdy vlastně bylo vyhlášeno uzavření škol, tak já jsem ani nebyla ve své škole. A teď jsem si říkala, já už vlastně ty děti neuvidím, já už jim nic neřeknu, jak se domluvíme, jak budeme pracovat, jak se budeme potkávat. Takže mým takovým prvním cílem bylo navázat s dětmi nějaký kontakt. A musím říct, že jako škola jsme vlastně na tuhletu situaci byli absolutně nepřipraveni. Když jsem začala zjišťovat, jak na tom jsme, tak jsem zjistila, že vlastně nemáme mailové adresy ani dětí, ani rodičů, že máme jenom telefonní kontakty. Ta situace vlastně nebude vůbec jednoduchá, protože s dětmi jsme se nemohli nějakým způsobem domluvit, jak budou ty kontakty navázány, jak budeme pracovat. Na druhou stranu poslouchala jsem rozhovor s Tomášem Ferstekem, který rozděloval školy do několika kategorií, školy, které byly na tu situaci připravené. Byla tam kategorie škol, které na tuhle situaci nebyly připravené, ale ta situace je nějakým způsobem nastartovala. On říká, trošku nakopla. A musím říct, že to se stalo i u nás. Takže po nějaké době jsme vyhodnotili to, co sebe dětmi vyzkoušeli, jak jsme navázali kontakty. A musím říct, že nás to trošku i v té sborovně semklo. A teď už teda hodně ty věci řešíme společně a plánujeme, jak to bude probíhat dál. Já se k tomu ještě za chviličku vrátím. Jsem ještě začala s dětmi zkoušet různé typy výuky, protože i ani v tomhle směru jsme nebyli jako příliš aktivní, příliš jsme vlastně online aktivity nezařazovali do výuky. Ale zkoušíme, to nějakým způsobem probíhá, získávám zpětnou vazbu od dětí, vyhodnocuju, co se nám osvědčilo, co ne. A takový můj cíl na víkend je celé si to trošku dát dohromady, trošku si zpracovat, co se osvědčilo, co se neosvědčilo. A udělat nějaký další plán, jak budeme pokračovat. První kontakt s dětmi jsem navázala pomocí sdíleného dokumentu. To byla asi taková první věc, jediná, kterou jsem dokázala udělat. To znamená předat dětem takovouhle adresu, kde oni se teda můžou k tomu dokumentu přihlásit a kde v tom dokumentu jsem jim nějakým způsobem začala psát, jak to budeme dělat. To znamená, tam jsem s nimi navázala první kontakt, předala jsem jim svůj mail, aby oni mě napsali. Jinak ve škole jsme začali předávat dětem informace pomocí webových stránek školy. Ale když si představíte, že vlastně škola má 9 tříd, v každém ročníku 3 třídy, někde i 4 třídy, tak je to prostě velké množství dětí, různé předměty, takže i na těch stránkách to začíná být trošku nepřehledné. Jsou tam dokumenty od různých učitelů. Navíc webové stránky školy nefungují jako redakční systém. To znamená, že kolegyně tam ty jednotlivá zadání prostě od těch vyučujících pro ty děti musí ručně vyvěšovat. Je zase jako velké množství práce. Navíc jsme zjistili, že každý s těmi dětmi komunikujeme různým způsobem. Někdo používáme mail, telefon, messenger, WhatsAppové skupiny. Prostě i pro ty děti zorientovat se v tom není vlastně vůbec jednoduché. Takže jsme zjistili, že takhle to dál prostě nepůjde a že je potřeba, abychom ten postup v rámci školy nějak více sjednotili. Že jsme se vlastně minulý týden dohodli, že budeme používat jednotnou platformu, že zaregistrujeme doménu na G Suite a budeme využívat Google Classroom. Což zní samozřejmě krásně,
V současné době funguje vlastně v naší republice velké množství dobrovolníků, kteří vám vlastně pomůžou s tím, jako s tím technickým zprovozněním, tou technickou přípravou, to znamená s registrací té domény, schválení, vytvoření účtů. No ale samozřejmě nastane další část práce, a to je seznámení učitelů s novou platformou. Vlastně spousta učitelů vlastně nikdy nepracovala v online prostoru, pracuje prostě, jsou zvyklí pracovat jenom vlastně v tom školním prostředí. Najednou je ta práce úplně jiná, takže to je jeden další úkol. A další úkol je naučit tou platformou pracovat děti, když ty děti vlastně nemáme u sebe. Musím říct, že třeba takový skvělý počin udělal kolega učitel Pavel Hodal, který natočil videa právě, jak se přihlásit do Google Classroom, jak pracovat v Google Classroom, ne z pohledu učitele. Takových věcí je hodně, ale z pohledu dětí. Takže jsou to krátká videa a i my plánujeme, že právě pomocí těchto videí naučíme děti s tou platformou pracovat. Tak to je něco, co nás nějakým způsobem čeká. To je taková výzva, která je před námi. My už jsme začali teda s učiteli na sobě v tomhle směru pracovat. Máme online setkání, kde se teda snažíme s tím prostředím G Suite nějakým způsobem seznámit, takže vzájemně se učíme a zkoušíme. Z těch prvních ohlasů to vypadá, že se většina na to těší, že nám to dává prostě smysl, že si vyzkoušíme něco nového. A i kdybychom to na 100% nedokázali do té doby, než se otevřou školy, tak to bude něco, co nám prostě zůstane, něco, co nás posune dál a co můžeme potom využívat i při té další práci. Že to bylo jenom takové nastínění toho, jakým způsobem vlastně komunikovat s dětmi, předávat jim nějaké úkoly a získávat od nich zpětnou vazbu, jak jsme začali a jak to plánujeme dál. Teď bych se chtěla podívat, nebo chtěla bych vás seznámit s nějakými online aktivitami, které jsem s dětmi už vyzkoušela. Ještě vás poprosím, že kdyby měl někdo nějaký dotaz, tak můžete napsat do chatu. Já jsem v těch prvních dnech vlastně neměla žádné velké cíle, jakým způsobem pokračovat s dětmi v matematice, abychom pokračovali v probírané látce. Říkala jsem si, že takovým prvním cílem bude trošku si osahat právě to online prostředí a vyzkoušet nějaké možnosti, protože i pro spoustu těch dětí to je něco nového. Tak taková naše téměř první věc a vlastně taková úplně první zpětná vazba od dětí byl vzkaz na padletovou nástěnku. Tak. Padletová nástěnka, myslím si, že teda Padlet se snažilo využít velké množství učitelů, teď už je to lepší, ale asi před 2 dny se na Padlet během poledne, když řeknu, tak od těch 11 do 4 vlastně vůbec nedalo dostat. Někdo píše, teď nevím, jestli Padlet je platná aplikace, jestli to znamená, že je placená nebo že je dobrá. Možná nevím, možná klidně zkuste ten dotaz položit. Ano, dřív člověk mohl mít na Padletu velké množství nástěnek, v tuhle tu chvíli v té neplacené části může mít nástěnky jenom 3. Nicméně, myslím si, že to vůbec nevadí, protože se ty nástěnky nepotřebujeme doživotně. Ve chvíli, kdy tu nástěnku s dětmi na něco využijete, tak tu nástěnku prostě můžete použít jako opakovaně. Jo? To znamená, smažete to, co tam je a použijete tu nástěnku znovu. Já tady nechci ukazovat, jakým způsobem se vyrábí nástěnka té aplikaci Padlet, ale k tomu tady nechávám odkaz, potom vám pošlu ten materiál.
To je odkaz na blog Dejte mi pevný bod a já pohnu i českým školstvím. Je to blog Petry Boháčkové a Slávka Hory. A oni tam právě ukazují, jakým způsobem pracovat s padletem. Jasně, někdo tady píše, že učí ve více třídách, tak chce to najít nějaké další možnosti. Nicméně třeba na stránkách Učte s námi CZ je odkaz na seznam webinářů. Já to možná ukážu rovnou. A jedním z těch webinářů jsou právě online nástěnky. Takže možná to by vás mohlo inspirovat k tomu, jaké další nástěnky by šlo použít. Tak já tady přejdu na tu stránku Učte s námi CZ. Záložka online a tady je seznam webinářů, za kterými stojí Učte s námi. A tady to bude v pátek 27. března od 18 hodin online nástěnky v podání Slávka Hory, takže to určitě můžete využít. Dávám vám odkaz na tu stránku do chatu. Se mi to podaří. Jinak tady najdete i spoustu, jako opravdu podívejte se na to, každý týden tady probíhají webináře jsou dva za den, takže můžete tam se nechat inspirovat. Tak já se vrátím zpátky. Takže takhle nějak vypadala naše první nástěnka, to znamená, tohle byla první zpětná vazba, kterou jsem dostala od svých žáků z 8B. Kde jsem jim teda dala nějakým způsobem odkaz na video na Khan Academy a chtěla jsem po nich zpětnou vazbu, jestli je z toho videa prostě pochopitelná ta látka. To video bylo v angličtině, mělo to české titulky, nevěděla jsem, jestli všichni vlastně budou schopni jako z toho pochopit, ale vypadá to, že to děti zvládly a že to pro ně není problém. Takže tím jsme si vyzkoušeli, že mohou pracovat tak, že jim pošlu odkaz na video a oni mohou tu látku střebávat pomocí natočeného videa. Tak další taková aktivita, kterou jsem s dětmi vyzkoušela, je online uniková hra. Ta online uniková hra se dá jednoduše vytvořit na webu Flipity.net. Zase vám nechci ukazovat, jak se taková uniková hra vytváří, protože tím bychom ztráceli spoustu času, ale opět sem dávám odkaz na blog Slávka Hory a Petry Boháčkové, kteří právě zase tam dělají nebo mají tam popis toho, jak takovou unikovou hru vytvořit. Pro děti to vypadá tak, že se jim objeví stránka se zámečky a postupně mohou ty zámečky odmykat, mají tam jednotlivé úkoly, když splní úkol, odpoví, mohou otevřít další zámeček. Jo, zase dá se to využít různými způsoby. Je to velmi jednoduché na přípravu a to si právě můžete vlastně zase tady přečíst na tom blogu. My jsme s kolegou Romanem Podlenou vytvořili vlastně únikovou hru, která se věnovala pí, protože možná víte, že 14. března je vlastně Mezinárodní den pí, je to takzvaný pí day, takže uniková hra byla celá o pí a protože v osmáky vlastně jsme pí objevovali minulý měsíc,
protože to je látka 8. třídy, takže jsme se k tomu trošičku vrátili. A na závěr té únikové hry zase, abych měla zpětnou vazbu, že ji prošli do konce, takže tam můžete dát nějaký úkol, jestli by vám třeba něco vyplnili do Google formuláře, napsali vám e-mail. A já jsem tam dala opět odkaz na Padletovou nástěnku, kde jsem jim připojila ještě další úkol, to znamená, aby napsali, jestli se jim ta hra líbila, a aby zkusili vytvořit básničku, která jim pomůže zapamatovat desetinný rozvoj čísla pí. Protože tuhle tu básničku, která vlastně pomocí písmenek, počtu písmen v tom těch jednotlivých slovech vlastně dává ten desetinný rozvoj. Jo, lín jsou tři, a je jedna, kapr čtyři. Takže tady jsem jenom vybrala nějaké odpovědi, takže Dan tady vymyslel krásnou větu, sám u sebe v hlavě magického pí číslic 10 mám, což krásně zase pomůže zapamatovat to číslo. Anička, to se jsem dala příklad zase Aničky, která úplně nepochopila to, co jsem chtěla, ale i to je právě to, co chci říct, že je to na dálku těžké, prostě děti mohou chápat ty věci úplně jinak, než my jim zadáváme. Nicméně je fajn, že nám prostě můžou poskytnout nějakou zpětnou vazbu, jo? Že s nimi je důležité s nimi nějakým způsobem mluvit. Takže kdo budete chtít zpestřit si tu výuku trošku, tak můžete právě třeba takovouhle únikovou hrou. Další věc, kterou jsem s dětmi vyzkoušela, vlastně úplnou náhodou, protože já jsem se tady připravovala, něco jsem tady dělala a z vedlejšího pokoje mého syna se ozývaly výbuchy smíchu, tak jsem se musela jít teda podívat, co tam dělá, když je tady doma sám. A zjistila jsem, že je teda s kamarády online a hrajou tady tu hru Scribble. A čím to spočívá? Vlastně připojíte se do jedné místnosti. V jedné místnosti můžete, jeden vždycky kreslí obrázek a ostatní hádají, co ten jeden člověk nakreslil. Já jsem se chvilku k ním připojila, chvilku jsem si s nimi povídala. Říkala jsem si, no to bych měla vyzkoušet se svými dětmi. A hned jsme to vyzkoušeli. A co je na tom fajn, že můžete do ty obrázky, které se hádají, takže tady vidíte, jak to vypadá. Tady máte ty přihlášené účastníky, vždycky je vidět, kdo kreslí, kolik má kdo bodů. A tady se vám objevuje vlastně jakoby to slovo. Když to trvá dlouho, tak se tam občas objeví nějaká písmenka. Vidíte aspoň, kolik to slovo má písmen. A vy si v té místnosti můžete vytvořit vlastní slova. Což mě přišlo fajn. Takže my jsme tam dali, já jsem tam dala opakování nějakých geometrických pojmů, jako je válec, přímka, úsečka. Ale zkusili jsme i nějaké těžší, jako tětiva, tečna, sečna. To mi v té místnosti trošku vadí, že tam není možnost nějakého chatu nebo nějaké další zpětné vazby. Nicméně my jsme to tedy vyřešili tak, že jsme si zároveň, jsem dětem říkala, ať si ve vedlejším okně spustí naší online místnost. Já už jsem to říkala na začátku, já se k tomu jenom trošku tady vrátím. Používáme s dětmi místnost Meet Jitsi, takže máme udělanou místnost, mám udělanou místnost pro každou třídu, kterou učím. Tady vlastně ta místnost funguje tak, že nemusíte, je ta místnost prostě pořád otevřená. Nemusíte vytvářet událost, aby se k té události někdo připojil, ale máme vytvořenou nějakou místnost, takže my máme tuhle místnost 8A, tuhle místnost 8B. A do té místnosti se může kdykoliv, kdokoliv prostě přihlásit. Takže děti jsou v tuhle tu chvíli zvyklé se do té místnosti přihlašovat i sami, beze mě, ve chvíli, kdy potřebují si spolu popovídat, kdy chtějí něco zkonzultovat, takže naučili jsme se do těch místností chodit. A tu místnost používáme také jako místnost pro online konzultace. Takže když ode mě někdo potřebuje pomoc, tak se v té místnosti můžeme sejít. Takže i tady u té hry se nám osvědčilo, abychom si vlastně pustili tu místnost,
A v jednom okně jsme hráli a v druhém okně jsme to komentovali. Musím teda říct, že bylo super. A zase děti, aby se přihlásili k té hře, tak jim stačí jenom odkaz. Nepotřebují prostě nic víc. Další, zkusím další aktivitu, jestli nemá teda nikdo nějaký dotaz. Vypadá to, že to je bez dotazů. Tak já zkusím odkaz. Jo, odkaz mohla bych teda hned. Já vám hned tam pošlu ty odkazy do chatu, ale po skončení toho webináře dostanete ještě tu prezentaci. A možná ještě odkaz. A teď mi ještě napadlo, že kdybyste si chtěli někdo... Slyším vše. Kdybyste si ještě někdo chtěli vyzkoušet, tak já vám ještě do chatu přidám, nebo možná poprosím Romana, odkaz na tu aktivitu, kterou jsme udělali pro děti, právě tu unikovku Flipity, že byste si to mohli jenom vyzkoušet, abyste viděli, jak to vypadá. Takže buď to zvládnu během toho povídání vám tam dát odkaz, nebo vám tam ten odkaz přidá Roman. Tak a já se teď posunu kousíček dál. A další věc je, že můžete třeba pro děti vytvářet vlastní výuková videa. Tak já jsem si říkala, že to zkusím. Vytvořila jsem video o odstraňování závorek. Musím říct, že jsem nenašla video, které by se mi líbilo, které by tu látku vysvětlovalo dětem tak, jak jsem si to nějak představovala, aby to nebylo příliš rychlé, příliš složité. Takže jsem vytvořila video, to video jsem nahrála na YouTube, poslala dětem odkaz. Přišla mi teda hned zpětná vazba, že ze mě bude YouTuberka. Ale zjistila jsem, že to vlastně jako není nic až tak složitého, že to prostě jde. Tím jsem ale měla největší problém. Jsem přemýšlela, jakým způsobem vlastně těm dětem psát ty příklady, na kterých to chce vyzkoušet. Protože samozřejmě jako nahrávání screenshotů, to je samozřejmě, na to je spousta jakoby nástrojů, ale já jsem si říkala, no jo, ale jak já to budu psát, že jo, protože my zrovna jsme probírali výrazy a já jsem potřebovala nějak ty věci psát a kreslit, takže ty možnosti jsou, nakonec jsem použila software Smart Notebook, kde můžu psát. Samozřejmě myší to není úplně ideální, by se hodil grafický tablet, že to je jedna z věcí, nebo můžete psát přímo na interaktivní tabuli, třeba ve třídě a nahrávat si to, co by mi přišlo úplně fajn, ale nechce se mi v tuhle dobu chodit úplně moc do školy. Takže jsou jakoby různé možnosti, jak to můžete udělat. Existuje i spousta různých nástrojů na to nahrávání, ale já jsem použila rovnou nástroj, který je součástí Windows 10. Když si spustíte Windows G, tak rovnou se vám vlastně spustí záznam nahrávání vlastně obrazovky. Takže to je to, co jsem využila. Něco, co je jednoduché, protože já mě práce s videí, s tím prostě nemám žádnou zkušenost. Vždycky jsem si říkala, že videům se
videím se vyhnu, protože to zabírá strašně moc času, tak jsem se videím úplně nevyhla. A musím říct, že tedy mi to docela zalíbilo a doufám, že v tom ještě budu pokračovat, že ještě něco zkusím natočit a dětem poslat. Koukala jsem, že Roman už vám poslal do chatu odkaz na hru, která je věnovaná Pí. Tak možná si ten odkaz třeba jenom někam skopírujte a jak je tady napsáno, zahrajte si až po webináři, abyste se ještě trošičku soustředili. Tak, co je zase dobré využívat, protože já jsem pořád přemýšlela o tom, jakým způsobem, no tak můžu dát dětem nějaké příklady, můžu jim dát nějaké úkoly, ale když ty děti nedostanou zpětnou vazbu, tak je to všechno tak jako trošku zbytečné, že jo? To znamená, nechci dávat dětem úkoly, které jsou bez zpětné vazby. Takže docela fajn je využívat už hotové online aktivity. Jo, myslím tím třeba interaktivní cvičení nebo výuková videa. Nedávám sem žádný přehled těch stránek, protože si myslím, že v současné době se těch stránek, kde můžeme pracovat, kde máme různé interaktivní cvičení, která se hned vyhodnocují, že jich je velké množství. Spíš bych doporučila vlastně tyhle ty aktivity dávat dětem jako nějaké drobné úkoly, drobné výzvy, něco, to znamená, když jim připravíte výukové video, to může být něco, kde si ověří, jestli to správně pochopili, protože tam tu zpětnou vazbu hned budou mít. Doporučovala bych asi začít aktivitami, které děti už znají a postupně zařazovat i nějaké další výzvy. Takže já jsem třeba to, jestli děti pochopili to, co jsem jim snažila vysvětlit právě v rámci toho videa, tak já jsem k tomu využila nástroj k té zpětné vazbě, nástroj Drill and Skill, což je nástroj, který jsme ale používali s dětmi už předtím. To znamená, je to nástroj, který děti znali a ve kterém už měli zřízené účty. Bych vám ten nástroj jenom ukázala, protože musím říct, že je takový můj osvědčený, funguje nám dobře. Protože já to v té matematice vidím tak, že tam vlastně potřebujeme rozvíjet dvě věci. Jedna věc je, aby děti přemýšleli, objevovali, chápali ty matematické zákonitosti. A druhá věc je, aby se taky naučili jistým početním dovednostem. A tady možná někteří se mnou nebudou souhlasit, ale já si myslím, že těm početním dovednostem se bez nějakého si drillu prostě ty děti nenaučí. Jo? Že to prostě nejde. Já jim to vždycky vysvětluji ve škole třeba opravdu na fotbale. Jasně, potřebujeme ten fotbalista, jako kdo bude ten dobrý fotbalista nebo ten dobrý sportovec. Tak ten, kdo bude přemýšlet o té hře, ale také když bude najednou mít za úkol kopnout tu penaltu, tak ji musí umět kopnout. Musí se umět do té brány trefit. Tam už to pak o tom přemýšlení není. On prostě dostal míč, stojí před bránou a dostal míč a teď je potřeba mít prostě tu nacvičenou věc. Takže já ten drill and skill právě používám k nějakému upevnění, opakování těch dovedností. A musím říct, že dětem ten nástroj ale nevadí. Děti jsou s tím nástrojem jako už zžité a používají ho docela rádi. Já vám ukážu, jak to jenom v tom prostředí vypadá. Takže tady jsem se přepla do toho prostředí Drill and Skill. Tady v tuhletu chvíli vidíme, že tady máme jeden aktuální úkol, odstraňování závorky. Tady můžu zadat, dokdy ten úkol je platný. A můžu se podívat, to v tuhle tu chvíli vypadá. Takže já tady mám jména těch dětí z těch mých tříd, asi bych neměla ukazovat jména dětí, ale tak teď to asi ani nezakryju. A tady vidím, jakým způsobem pracují. A
Oni mohou ten úkol dělat, kolikrát chtějí, a započítává se jim jenom nejlepší známka. Nebo tak jsme to aspoň dělali, když jsme byli ve škole. Já jsem tohle prostředí používala na týdenní domácí úkoly. To znamená, vždycky jsme měli týden, měli jsme tam nějaké cvičení a děti si mohly používat, kolikrát chtěli. Já se tady podívám, k tomu můžeme využívat. Ukážu, když si ten úkol spustím, jak to asi vypadá, takže máme tady takovýhle příklad. Je potřeba vypočítat, je tady potřeba něco zapsat, tak já si řeknu, že to bude třeba 6b. Potvrdím. Víte, že by to napsalo, že to není ta správná odpověď. Napíše mi to i tu správnou odpověď, což je fajn, protože i z toho se ty děti mohou učit. Zvlášť teď, když s nimi nejsme v kontaktu. Takže to je, takže já jsem prostě využila nástroj, který prostě máme osvědčený, a zase myslím si, že je docela fajn, abyste používali teda nástroje, které nějakým způsobem máte. Teď se vlastně spousta různých nástrojů objevila, že jsou v tuhle tu chvíli neplacené, i když byly původně placené, takže zkuste si opravdu najít něco, kde ty děti tam můžou si opravdu testovat to, jak se jim to podařilo. Moje švagrová, která učí na prvním stupni, říkala, že používá tady k tomu Školákov, kde je spousta právě takových online nástrojů. A děti třeba jenom píšou, jestli se jim to povedlo, nepovedlo, no, jak se jim to dařilo. Prostě dělají si takové sebehodnocení a dávají zpětnou vazbu o tom, jestli jim to jde, nebo jestli jim to nejde, jestli potřebují s něčím pomoct. Dneska jsem přemýšlela o tom, že určitě bude potřeba těm dětem také zadávat nějaké aktivity bez počítače, protože včera jsem se dostala do takového zvláštního stavu, že jsem najednou měla pocit, že už to asi nezvládnu, že je toho všeho moc. Že vlastně trávím u počítače celý den, buď tím, že odpovídám na maily dětem, nebo že se vzdělávám, nebo že pomáhám někomu dalšímu, ale pořád je to prostě jenom počítač, počítač, počítač. A najednou se mi toho zdálo, jakože toho je nad hlavu, a říkala jsem si, no ale možná to ty děti mají úplně stejně. Takže nezapomínejme ani na to, že bychom měli dětem připravit i nějaké aktivity bez počítače. Tak to je něco, co mám teď v plánu, ale ukážu vám pracovní list, takový, který si myslím, že by mohl být základem nějaké práce, jako práce bez počítače. Není to připravený pracovní list pro tohle období. Jo? Říkám, že ten pracovní list už byl to pracovní list do hodiny. A je to pracovní list, ve kterém jsem chtěla, aby děti vlastně ve skupinkách odvodili vzorec pro povrch válce. Ale když jsem se na tu aktivitu dívala teď, tak si myslím, že je to něco, co by, jakým způsobem by se vlastně s těmi dětmi dalo pracovat právě v tuhle tu chvíli, když s nimi nejsme. To znamená, chtělo by to dílčí úkoly, které na sebe nějakým způsobem navazují a které jsou jednoduché. No, to znamená, vidíte tady ta první otázka. Osmá třída. Napadají vás objekty, které mají tvar válce. Tak to ty děti vymyslí, že jo, samozřejmě můžou vypisovat. Pak jsme se tady zaměřili na to, jaká další tělesa znají. Úkolem bylo vyrobit si válec z papíru. Takže teď jsem si říkala, že možná bychom se k tomu mohli vrátit a možná bychom příští týden mohli vyrobit z papíru vlastně všechna tělesa, která už známe. A zkusím k tomu ještě vymyslet nějakou pohádku, aby je to víc bavilo. To teď ještě úplně přesně nemám, ale myslím si, že ve chvíli, kdy něco vymyslím, že to dám na svůj Facebook, takže kdo mě třeba sledujete na Facebooku, tak tam nějakou určitě inspiraci potom najdete. A ve chvíli, kdy děti vyráběly ten válec z toho papíru, tak viděli, že k tomu prostě potřebují dva kruhy a potřebují obdélník. To bylo prostě to, jsem chtěla, aby si uvědomili, z čeho se vlastně ten povrch toho válce skládá. No a ve chvíli, kdy si ten povrch zakreslili, tak se dali získat rozměry.
tak jsme si vzali teda nějaký model, který jsme měli ve třídě, každý tam měl svůj válec a zkusili jsme si počítat ten povrch a ti pokročilejší, to už ne všichni, to dokázali zobecnit. Ale myslím si, že nějakým takovýmhle způsobem by šlo s dětmi určitě pracovat offline a zase třeba buď padletovou nástěnkou nebo nějakým jiným způsobem nechat si od nich jenom dát zpětnou vazbu, jestli to pochopili, nebo si potom říct, že se sejdeme k nějakému synchronnímu vyučování, to znamená, řekneme si v danou chvíli, kdy se sejdeme v určité místnosti a můžeme si o tom zkusit promluvit, zkusit si říct, na co přišlo. Takže já jsem si říkala teď, že i mám zase v hlavě nějaký nápad, jakým způsobem bych chtěla připravit právě počítání s výrazy, což není vlastně látka vůbec jako jednoduchá ve chvíli, kdy ty děti ani nemáme u sebe, protože najednou, jak se jim začnou objevovat proměny, tak je to pro ně složité. Že jo? Mezi čísla se jim přimotala nějaká písmenka. A já pracuji s dětmi v jedné třídě, kdy máme vlastně 11 dětí se specifickými potřebami učení, takže to je docela jako náročné. Takže snažit se nějakým způsobem zkusit připravit, aby mohli na nějaké principy a na nějaké zásady, jak vlastně těmi proměnnými počítat, aby na to mohli zkusit sami přijít. Tak to je taková moje víkendová výzva, co zkusím udělat. Takže tohle to bylo o nějakých aktivitách, které jsem s dětmi vyzkoušela. Já možná přeskočím skoro nakonec a pak se sem vrátím. A ono to tak trošku jako souvisí s mým plánem na další období, jak jsem si říkala, že to teď se pokusím dělat, že jsem si říkala, že už máme nějaké zkušenosti, už jsme si něco vyzkoušeli a už by bylo jakoby fajn a je na čase nastavit si nějaká pravidla. Já jsem se ptala dětí, jakým způsobem vlastně oni si organizují tu práci, protože mě zajímalo, jak si třeba organizují úkoly z různých předmětů, aby se v tom neztratili. A musím říct, že to dělají různě. Tak jeden klučík mě okamžitě převzal teda sdílení obrazov, nastavil sdílení obrazovky a ukázal mi, že má všechny věci na OneDrive, na cloudu a ukázal mi tam jednotlivé složky nebo měl tam jednotlivé úkoly, které má z různých předmětů a ve chvíli, kdy ten úkol měl hotový, tak do toho názvu si napsal hotovo. Přišlo mi to takové jako fajn, zná, že o tom přemýšlel. Zuzanka ta na mě mávala deskama, těma eurodeskama, kde zase měla jednotlivé v těch slídách založené jednotlivé úkoly a ta si na to dávala vlastně takové samolepky obrázkem. Takže vždycky, když měla hotovo, tak si tam udělala nějakým způsobem obrázek. Tady v tom si myslím, že nám opravdu pomůže to, že budou mít děti všechny úkoly vlastně ze všech předmětů právě v Google Classroom. To znamená, že to pro ně bude jednodušší, že uvidí, které úkoly splnili a které nesplnili. Protože se mi stávalo, že mi některé děti třeba psali, že na něco zapomněli. To prostě i pro ně je strašně těžké, aby si v tom našli nějaký řád, aby nějakým způsobem vlastně si to dokázali zorganizovat. Takže to je to, co tady píšu, nastavení pravidel, abychom se v tom nestratili. Pokusím se dětem teda nějakým způsobem ještě poradit, jak by to mohli dělat. Já jsem si říkala, že ten týdenní plán uděláme tak, že vždycky v pondělí jim dám takové jakoby hlavní zadání nebo seznámím je s tím cílem toho týdne. Dávám jim i třeba určité pracovní listy, aby si vypočítali, aby si ověřili. To znamená, to není online, ale chci po nich, aby se potom s někým online sešli a navzájem si to zkontrolovali. Protože to je vlastně aktivita, kterou jsme dělali běžně ve třídě. Když někdo něco spočítal, tak to šel zkonzultovat se spolužákem. Takže bych chtěla, aby se ty děti vzájemně vlastně zase propojovaly právě i v tom online prostředí.
a aby si to vzájemně vyhodnocovali nebo spíš kontrolovali. A když nikoho nenajdou, tak aby se sešli se mnou, zkontrolovali se mnou. Takže to bude vždycky v pondělí. Vždycky v pondělí přijde něco, jako co si řekneme, co bude jakoby nová látka tohoto týdne, něco malého, co se chceme naučit. A ty ostatní dny takové drobné výzvy. Jo? Jako jsme hráli třeba tu hru Scribble. Já zítra mám s dětmi naplánovanou hru, kterou nám právě tady v době korony věnovala Kryptománie zdarma, takže zkusíme si hru 7 klíčů. Zkusíme společně. Nebo prostě jenom konzultace, anebo jenom prostě nějaké online povídání. To znamená, vlastně už jim tam nepřidávám žádné další úkoly. A v pátek bych chtěla, aby pátek, sobotu nebo neděli věnovali vlastně sebehodnocení a zaslání toho hodnocení mě. Jinak děti dostaly za úkol, aby si vytvořili deníček. Zase, jestli ten deníček, jakým způsobem ten deníček vypadá, je na nich a aby si do toho psali každý den to, co dělali. A tím nemyslím jenom matematiku a když mi někdo prostě v pátek nebo v sobotu napíše, já jsem se matematice moc nevěnoval, já jsem se věnoval mladšímu sourozenci, ale my jsme se spolu dívali na učitelka pro druhou třídu a dělali jsme tohle a pomáhal jsem rodičům. Tak je to taky prostě v pořádku. Jsou to ty potřeba si uvědomit, které ty věci jsou prostě důležité. Já jsem vlastně zjistila, že ty děti, které bych řekla, že jsou z těch sociálně slabších rodin, a to jsou vlastně i ty děti, které potřebovaly větší pomoc v té třídě, tak se najednou vlastně ty nůžky se rozevírají ještě víc, protože pro tyhle ty rodiny mi připadá tohle období, já to nechci úplně paušalizovat, ale většině to tak jako vychází zrovna s těmi dětmi v těch mých třídách, že pro ně je to obtížnější období. Protože ty rodiče většinou nemají doma home office, ty chodí do práce, spousta maminek jsou prodavačky, kde to teď je prostě v těch obchodech jako opravdu jako hodně náročné. Mají doma více dětí, takže musí prostě jít do práce, uvařit pro všechny děti, pomoc těm dětem s učením. Takže myslím si, že to tam prostě v těch rodinách je hodně náročné a ještě tam ani nemusí mít vlastně to potřebné technické vybavení. Takže je potřeba, abychom na všechny tyhle věci mysleli a ty nůžky nerozevírali ještě víc, než se rozevírají sami, abychom spíš pomáhali tomu, aby se to nestávalo. Tak já se vrátím ještě ale kousíček zpátky. Chtěla jsem jenom se tady vrátit k tomu, jakým způsobem dávat dětem zpětnou vazbu. Tak mně se moc líbil materiál, který připravila edukační laboratoř. Možná vám teda hned dám zase odkaz do chatu. Je tady takových 12 bodů a všechny ty body mi připadají jako opravdu hodně fajn. Musím teda říct, že jsou náročné ve tom jako způsobu dát tu individuální zpětnou vazbu každému žákovi, protože teda musím říct, že jsou to vlastně hodiny a hodiny strávené psaním e-mailů nebo komunikací s těmi jednotlivými žáky. Ale zkuste se na ty věci podívat a myslím si, že tady najdete jako spoustu inspirace. To mi přijde taky ještě docela dobré nějakým způsobem seznámit s tím způsobem, jakým budete dávat zpětnou vazbu jak děti, tak rodiče. Aby se někteří prostě nestresovali s tím, jako jaké mají známky, budou mít známky, potřebují známky. Já si myslím, že ty známky v tuhle tu chvíli vlastně až tak úplně nepotřebujeme. Ale mám pocit, že některé ty děti mají ten pocit, že by je měly mít. Už jsem si s pár dětmi, jsme si to vlastně museli trošičku jakoby vysvětlit, takže i tohle může být trošku
nebo je důležité, abyste si to trošku s těmi dětmi srovnali, jak to vlastně budete dělat. A možná je to nějaká šance zkusit formativní hodnocení. Vlastně takovou tou hlavní myšlenkou toho formativního hodnocení je to, že se nehodnotí výsledek, ale hodnotí se ten proces. To znamená, vy dáváte dětem zpětnou vazbu a oni na základě té zpětné vazby se vlastně učí tu novou věc. A edukační laboratoř právě tady v době korony uvolnila publikace, které se věnují formativnímu hodnocení a dalším právě takovým podobným věcem. Takže možná zase rovnou vám to tam dám. Takže tady jsou dočasně ke stažení. Takže je to možná něco, co by nás třeba i v oblasti toho hodnocení, tato situace by nás mohla posunout třeba kousíček dál k něčemu trošku jinému. No a na závěr, než se pustíme ještě do nějakých dotazů, tak co mi přijde asi tak nejdůležitější, je podporovat žáky a neztratit je. To znamená, opravdu je teď nezahltit něčím, protože když si ti slabší s těmi věcmi neporadí a rodiče nemají možnost jim teď pomoct, tak se může stát, že na školu prostě rezignují a že my už je prostě nezískáme zpátky. Další, co mi připadá jako fajn, je vést je k samostatnosti a vlastní odpovědnosti. Takže je to prostě taková chvíle, kdy můžou se sami rozhodnout, sami se naučit, jak si vlastně rozloží ten den, kdy se budou učit, kdy se budou věnovat něčemu jinému. Naučit je, aby se rozhlíželi kolem sebe, jestli tam není někdo, kdo potřebuje pomoc. Propojovat je mezi sebou, jo, aby nám nezůstávaly někde nějaké děti prostě osamocené. No a nezatěžovat rodiče. To, na tom prvním stupni tam rozumím tomu, že ty rodiče asi potřebujeme, aby nám nějakým způsobem pomohli, ale na tom druhém stupni si myslím, že bychom to měli s těmi dětmi zvládnout sami. Že tam ty rodiče prostě opravdu jako zatěžovat nemusíme. A neřešit nepodstatné, nebláznit. Prostě být tady pro ty děti, aby to složité období zvládly. A prostě všechno to potom naučíme, to, co potřebujeme naučit, naučíme, až se s nimi nějakým způsobem uvidíme. Tak teď nějaký prostor pro vaše dotazy. Tady někdo píše, že nevím, víc a teď nevím, který z těch odkazů nefunguje. Ten poslední. Možná jsem tam něco dala špatně, ale když si dáte stránky edukační laboratoř, tak to tam najdete a je tam vlastně Google disk, který je tam odkaz, kde jsou ty publikace. A je možný, ale že vám to pošlou, je možný, že vám to pošlou ve chvíli, kdy tam zadáte e-mail. Tam bych se asi teda podívala. Tak. Možná klidně do chatu můžete napsat i nějaký jako další tip, který máte vy, nemusí to být jenom dotaz, nebo pokud by někdo chtěl si vzít slovo, pustit si mikrofon a podělit se s námi o něco, prostě říct nějaký svůj nápad, něco, co vyzkoušel, co se mu osvědčilo, nějaké doporučení. Tak pojďme do toho.
Já jsem ještě někde slyšela takovou hezkou poznámku, že kdybychom chtěli vlastně v tomhle období naučit ty děti všechno to, co je naučíme ve škole, tak by se vlastně ukázalo, že ve škole nejsme potřeba, že to ty děti zvládnou bez nás. Tak mi to přišlo jako docela fajn. A možná by bylo dobré prostě se zaměřit na jiné věci, prostě na ty, které jsou teďkom podstatné. Jo, tady je spousta dobrovolníků. A já to teď asi úplně nedám z hlavy. Tak já tady ještě píšu do chatu svůj mail, že já bych to teď nechtěla tady teď hledat. A vy mi prosím napište a já vám pošlu odkaz, kam se máte obrátit, když potřebujete pomoc tu technickou. Tak, no a jestli nemáte žádné dotazy, tak já vám děkuju za pozornost. Držte se, mějte se hezky a buďte tady pro ty děti, abychom je neztratili. Lukáš něco nestihl? Tak jo, mějte se krásně. Ano, prezentaci vám pošlu na maily, jak jste se přihlašovali. Jo, děkuju. Iva už nám tam dala odkaz na ty učebnice z EduLabu. Skvělý, díky. Jo, já myslím, že to je docela kapo dneska, ne? Já myslím, že... Jo, já jenom odkaz na tu nahrávku vám pošlu, jo, nějak na večer. Ono to trvá třeba hodinku, dvě, než se to video zprocesuje, než je k dispozici online, jo. Když pak pošlete odkaz, tak já pak pošlu odkaz účastníkům, že se na to můžu ještě podívat ze záznamu. Jo, pošlu určitě. Dobře, děkuju vám. Tak jo, děkujeme za prezentaci Štěpánce, Mírovi za asistenci.